Hugo dnes jede do Saint-Tropez, zhodnotí rekonstrukci četnické stanice, vybere si ovoce, uvidí rozpadlou Felicii v Saint-Tropez, dáme si malou plavbu lodí a mrkneme na jachty superboháčů. Z Kavalíru, kde teď bydlíme, respektive kde jsme na podzim 2019 bydleli, to máme do Saint-Tropez slabou půlhodinku. Cesta je to příjemná, tak se pojďme pro začátek podívat, kam všude se dostaneme, aniž bychom museli vystoupit z auta. Teď se dobře dívejte. Jsme v přístavu na promenádě, kterou znáte z filmu o četnicích. Přesně tudy teď jedeme a ještě si to drze natáčíme. Z auta uvidíte i slavnou četnickou stanici. No a když už jsme tady, pojďme se podívat, jak vypadala v dobách své největší slávy. Malebná útulná ulička pod Platany. Takže když jsme ji s manželkou viděli v roce 2016 takto, došlo nám, že se tady buduje další sterilní euronáměstí. A tohle už je záběr z roku 2019. Co říkáte na tu proměnu? A teď otázka pro znalce. Byl tento dům někdy využíván jako skutečná četnická stanice? Četnická stanice skutečně byla využívána skutečnými četníky, no a to až do roku 2003 a to je také jeden z hlavních důvodů, proč nebyl pro natáčení využíván interiér stanice a natáčelo se jenom venku. Nyní je to obchod se suvenýry a malé muzeum. Toho zákazu natáčení jsem si všiml až doma, ale jsme Češi, takže v pohodě, ne? Jo, a Čechu je tady jak na Zvlášť kolem četnické stanice. Pojďme se ještě vrátit k parkování. Parkoviště je tu rozlehlé, obvykle dost plné, ale místo najdete vždycky. A když přijedete na jeden zátah, tak se můžete rovnou vykoupat tady na té pláži. Nemám absolutně zdání, kolik zaplatil ten vrtulník, ale za auto tu dáte kolem 3,5 euro na 1 hodinu. Tak. A teď se půjdeme projít do Saint-Tropez. Je rok 2019 a roušky nosí zatím jenom Číňani. Nákup suvenýrů, manželka si vybrala tuhle tašku, je tady docela draho a to i v obyčejném supermarketu. Nakonec zvítězily borůvky v ceně večeře v průměrné pražské restauraci. A teď opět do přístavu. Hele, Felina na promenádě v Saint-Tropez. Jdeme na loď. A to doporučuji všem, kdo do Saint-Tropez přijedou. Za 12 euro na osobu, no a Hugo neplatí, vás zabaví minimálně na hodinu. A ještě uvidíte jídelnu nějakýho pracháče na vedlejší lodi. Víte, co je sranda? Že jsme si na rok 2020 pořídili pořádně mastné cestovní pojištění, hned za to jsme teda podruhé otěhotněli a pak přišel tenhle pitomej virus. Tady Hugo nesouhlasí s přesunem z horní paluby. Tahle vila údajně patřila do dymu. Milenci princezny Diany. Hladina je sice zatím klidná, ale Hugo přesto zkoumá záchranné prostředky. Teď už hladina opravdu klidná není. Všichni jsme dostali pěknou spršku, ale nejvíc to odnesl právě Hugo. A ten se rozhodl navíc celou loď vyčistit. Noc. Parkoviště je překvapivě stále dost obsazené. A tady je zase kripl taška, kterou Hugo našel v komoře pronajatého bytu. Po večerech si textuji s majitelkou a naznačuji, že bychom tašku rádi koupili, ale místo toho mi posílá odkazy na francouzské e-shopy. O těch vám v příštích dílech budu ještě vyprávět. Někde jsem četl, že skoro každá druhá superjachta na světě zamíří do těchto končin alespoň jednou ročně.
Asi vás nepřekvapí, že kromě pár restaurací je tu všechno zavřené. Tak jasně, jsem francouzský podnikatel, mám provozovnu na jednom z nejdražších míst planety, je 8 hodin, no tak co udělám? Zavřu. Huginkovi jsme slíbili zmrzlinu. A možná až úzkostlivě trváme na tom, že co slíbíme, to splníme. Takže jsme si museli dát kopeček v tomto luxusním podniku. Ta taška je prostě boží, co říkáte? Příště si nás v obchodáku v Toulonu spletou z Rusy. Chodí Francouzi do Mekáče. A proč pro boha? Podíváme se do Gassinu, malebné provencálské vesničky, a zkusíme konečně vyřešit ten nákup Cripple tašky. Líbí se vám seriál z Provence? Tak se mrkněte na předchozí díly, už jsou 2, a další díl bude za týden, přesně ve čtvrtek, tak nás nezapomeňte odebírat. Mějte se moc hezky.